Jan Bejbl byl jedním z prvních, kdo začal pomáhat parašutistům z operační skupiny Anthropoid. Zároveň byli společně se svou manželkou jako jedni z prvních za tuto spolupráci zatčeni a později zavražděni v koncentračním táboře Mauthausen. Jan Bejbl se narodil 26. září roku 1893 ve Vídni v 10. okrese rodičům Janu a Františce Bejblovým. Dětství prožil v obci Babín v tehdy politickém okrese Kamenice nad Lipou. Po absolvování obecné školy prošel 3 ročníky měšťanské školy v Kamenici nad Lipou, jež byla od Babína vzdálena 5 kilometrů. Poté se ve Vídni vyučil truhláře. V tomto městě se také stal členem klubu provozujícího řecko-římský zápas a pravděpodobně v té době si údajně nechal vytetovat na tělo mořskou panu. K vykonání vojenské prezenční služby byl povolán k 75. pěšímu pluku v Jindřichově Hradci. Po vypuknutí první světové války se stejným útvarem narukoval jako pěšák na ruskou frontu. Zde byl 23. června 1915 u St. Martinu na Dněstru zajat. Zajetí prožil v Jekatěrinské gubernii v Koločavském Rudníku. Na ruské frontě byla již v roce 1914 ustanovena česká jednotka zvaná Česká družina, složená z bývalých občanů Rakousko-Uherska. Jednalo se veskrze o muže, kteří v Rusku žili před vypuknutím války. V roce 1916 probíhalo rozšiřování československé vojenské jednotky v rámci carské armády. Česká družina se na počátku roku 1916 přeměnila ve střelecký pluk a v květnu roku 1916 na střeleckou brigádu. V srpnu tohoto roku došlo k dohodě s ruským hlavním stanem o rychlém vybudování československých jednotek. Proces utváření československých oddílů byl ještě více uspíšen únorovou revolucí v roce 1917. Dne 31. května toho roku vznikl rozkazem náhradní prapor 1. československého pěšího pluku, takzvaného Pražského. K 30. červnu toho roku byl tento záložní prapor přejmenován na záložní prapor 5. střeleckého pluku a k 1. červenci přetvořen na 5. československý pěší, takzvaně Pražský pluk. K němu byl k jeho první rotě 3. července 1917, poté co 25. června vstoupil do československého vojska jako dobrovolec, přeložen Jan Bejbl. Jeho dosavadní vzdělání jej předurčovalo k tomu, že byl zařazen do vojenské odbornosti jako sapér, což je označení pro ženistu, příslušníka stavebního vojska, který připravuje cesty a odstraňuje překážky, buduje zákopy a opevnění. Získal hodnost prostého vojína. Proto byl dočasně převeden 19. července 1917 k zákopové půlrotě 7. pěšího pluku do Berezan. Po podpisu takzvaného Brest-Litevského míru v zimě roku 1918 začal rychlý ústup československých jednotek z Ukrajiny ve snaze uniknout obklíčení a zajetí německými a rakouskými vojáky. To se československému vojsku podařilo u Bachmače, kde celý československý armádní sbor proklouzl z oprátky, která se kolem něj stahovala. Kmenový 5. střelecký pluk Jana Bejbla dorazil do Vladivostoku 25. dubna 1918. Jan Bejbl musel prožívat následující události ve Vladivostoku, které se bezprostředně dotkly všech příslušníků československého vojska, jež zde bylo soustředěno. Postupně se staly tyto jednotky východního oddílu předmětem zájmu bolševických agitátorů z řad místního sovětu, na což si velení vladivostockých legií u tohoto orgánu stěžovalo. Nedůvěra mezi oběma tábory se začala prohlubovat. Nakonec došlo i na obsazení Vladivostoku československými oddíly. Podnětem k obsazení Vladivostoku se staly zprávy o přepadení sanitního vlaku bolševiky z 8. na 9. června v Irkutsku, které byly zveřejněny 28. června. Jednalo se o vleklé boje, které českoslovenští legionáři sváděli společně s ruskými kozáky za přispění malé jednotky složené z francouzských a britských vojáků. Z bojů byl 5. střelecký pluk stažen po dosažení vítězství, kterého dosáhl s pomocí japonské divize. Tím se československá vojska mohla vydat na pomoc Gajdově skupině, s kterou se spojila 8. září 1918. Tento den dochází také k přejmenování technické roty na 1. samostatnou technickou rotu
A ve stejný den odchází zákopník Jan Bejbl na jednoměsíční kurz pro výchovu zákopnických instruktorů do Tomska, kde tráví dobu až do 10. října. Kurz zakončuje zkouškou s prospěchem dobrým. V zápětí byl poslán na Severouralskou frontu, kde se zapojil do ochrany a rozšíření nádraží u Samary a u Šumkova se účastnil opravy mostu. Bejblova technická rota byla v tomto čase přejmenována na druhou samostatnou technickou rotu. V jejich řadách se zapojil do ochrany sibirské magistrály, a to od 17. února 1919 až do 6. února 1920. To už se ale neodvratně blížil návrat československých jednotek do nově vzniklé vlasti. Dne 6. února 1920 se nalodili na loď Dollar a vypluli směrem do kanadského Vancouveru, kde loď zakotvila 21. června 1920. Odtud byli po železnici převezeni na východní pobřeží Severní Ameriky a další lodí se dostali 8. srpna 1920 do Evropy. Během cesty byl Jan Bejbl 29. dubna 1920 povýšen na základě rozkazu číslo 67 na svobodníka. Po návratu do vlasti dostal 11. srpna 1920 repatriační dovolenou, trvající až do 14. listopadu. Po ní byl 15. listopadu toho roku demobilizován u doplňovacího velitelství v Jindřichově Hradci. Tím kariéra Jana Bejbla legionáře skončila. Stal se občanem Lhoty u Vlásenic čísla popisného 10, poštovní úřad Kamenice nad Lipou. Za účast v bojích na magistrále obdržel spojeneckou a československou revoluční medaili. V rodném Babíně našel svou životní partnerku Antonii Chalupovou. Narodila se 17. ledna 1893. Otcem byl Jan Chalupa, domkař z Babína, a matkou Anna rozená Šimku. Antonie byla den po svém narození pokřtěna římskokatolickým farářem Václavem Proškem. Její rodiče tehdy obývali dům číslo popisné 18. S Janem Bejblem vstoupila do stavu manželského 10. února 1923. Ač i Jan Bejbl byl pokřtěný římský katolík, oba 25. listopadu 1930 z církve vystoupili. Důvodem mohlo být levicové smýšlení Jana Bejbla, neboť již v poslužném legionářském spisu je zapsána skutečnost, že se před válkou politicky angažoval v sociálně demokratické straně. Bejbl se po demobilizaci k ozbrojeným složkám vrátil. Stal se členem policejního sboru. Službu po dobu existence první republiky vykonával u policejního ředitelství v Bratislavě. Služba v Bratislavě byla pro další osudy na Bejbla i jeho ženy Antonie zásadní. Zde se totiž seznámil s Václavem Králem, který v Bratislavě v roce 1929 sloužil u cizinecké policie. A ještě jedno setkání v Bratislavě mělo pro život Jana Bejbla velký význam. Známost s poštovním úředníkem Václavem Rútou, který rovněž po celou dobu první republiky působil v Bratislavě. Běžný život, jaký čeští úředníci žili na Slovensku, byl ukončen rozpadem Masarykovské republiky. Tehdy pod heslem Češi peši do Prahy museli odejít z území nově vzniklého slovenského štátu. Jan Bejbl opustil svůj dům v Bratislavě Horních Kramárech číslo 211. Odstěhoval se do Plzně, kde získal se svou manželkou byt v Kramářových sadech číslo 3, ale od 23. ledna 1940 byl již hlášen na adrese Čechova 34, Plzeň, Jižní Předměstí. Samozřejmě se znovu setkal s Václavem Králem. Oba muži se aktivně zapojili do odbojové činnosti, která se začínala v Plzni rozvíjet. Hlavními organizátory odboje v Plzni byli nedostudovaní posluchači medicíny Václav Rusí a posluchač práv Vítězslav Dvořák, kteří se zapojili do odbojové organizace Ústřední vedení odboje domácího a vytvořili odbojovou organizaci Vašek Čeněk. 30. prosince roku 1941 se na adrese Václava Krále v ulici Pod Záhorském číslo popisné 1 objeví dva cizí lidé. Václav Král přijímá oba muže do svého bytu. Jedná se o parašutisty Josefa Gabčíka a Jana Kubiše,
kteří byli vysazeni blízko Nehvist východně od Prahy v noci z 28. na 29. prosince roku 1941. Václav Král si toto překvapení nenechal pro sebe a 31. prosince 1941 přivedl král atentátníky k policejnímu inspektorovi v záloze Janu Bejblovi, bytem v Plzni, který jim pak dále zprostředkoval spojení do Prahy. Poskytl jim adresu svého známého Václava Růty, jenž bydl v Biskupcově ulici číslo popisné 4 v Praze na Žižkově. S Václavem Růtou se dobře znal z působení u policejního sboru v Bratislavě. Růta využil možnosti, kterou mu zajistil jeho bratr Josef, když náhodně zjistil, že blízko jeho bydliště v Biskupcově ulici se uvolnil byt. Rodina se do bytu v domě s číslem popisným 1837 nastěhovala. Obě rodiny, jak Bejblovi, tak Růtovi, i po těchto změnách s největší pravděpodobností udržovali kontakt. Proto mohl Jan Bejbl adresu Růtových parašutistům poskytnout. Touto epizodou se zatím uzavírá odbojová činnost Jana Bejbla ve spojitosti se skupinou Anthropoid. V dubnu roku 1942 se však opět plně obnovuje. V noci z 28. na 29. března roku 1942 byla i s operačním materiálem vysazena u Ořechova blízko Telče operační skupina Outdistance ve složení nadporučík Adolf Opálka, rotný Karel Čurda a desátník aspirant Ivan Kolařík. Sebou měli především speciální krátkovlnou naváděcí stanici Rebeka. Přidělený materiál korespondoval s úkolem skupiny navádět britské bombardovací svazy na strategické cíle a vytvářet letecký most pro doplňování materiálu pro zde vysazené skupiny. Bohužel skupinu od vysazení provázela smůla. Adolf Opálka si při seskoku poranil nohu. Ivan Kolařík na dopadové ploše ztratil své doklady. Radiomateriál dopadl do obydlené části a stal se pro parašutisty nedosažitelný. Parašutistům se podařilo pouze zakopat radiomaják Rebeka. Ten však brzy objevili úředníci gestapa. Po příchodu Adolfa Opálky a Jana Kubiše na dopadovou plochu o několik dnů později se tato skutečnost jen potvrdila. Celá akce s bombardováním Škodovky se tímto zkomplikovala a místo techniky nakonec navedení letadel museli provést sami parašutisté. Čtveřice parašutistů Jan Kubiš, Josef Gabčík, Adolf Opálka a Josef Valčík od 17. dubna pobývala v Plzni. Precizovali poslední kroky před náletem. 23. dubna jejich řady doplnil také Karel Čurda, který se mezitím přes adresu knihtiskaře Jana Vojtíška spojil s Alfrédem Bartošem. Ten jej za pomoci Vlastimila Moravce přesunul do Prahy. Odtud se téměř okamžitě také za pomoci Vlastimila Moravce dostal do Plzně. Všichni se tentýž večer sešli u králů a naplánovali detaily celé akce. Za svého pobytu v Plzni byli střídavě ubytováváni u plzeňských spolupracovníků. Mimo rodinu Královu se jednalo o rodinu Kučerovu, Bejblovu a Hrdličkovu. Obydlena byla i chata Václava Krále za Radobičickým mlýnem. Druhý den proběhla poslední kontrola příprav přímo v terénu. Z této pochůzky vyplynulo, že k založení požáru postačí jen 4 parašutisté. Proto ještě tento den opustili Plzeň Josef Gabčík s Vlastimilem Moravcem. V noci z 25. na 26. dubna roku 1942 došlo k pokusu bombardovat Škodovku. K cíli se dostalo jen jedno letadlo, které uvolnilo z pumovnic 2700 kg tříštivých a zápalných pum. Žádná však nenašla svůj cíl. Škody byly hlášeny jen na sklenících zahradnictví v Lochotíně a výbuchem jedné pumy byla zasažena jedna baterie děl u řeky Mže. Celá operace Canonberry neměla dobrý výsledek. Dlouho očekávaná akce, podporovaná domácím odbojem, nevyšla. Když pak Londýn hlásil, že celá akce bude za týden opakována a žádal opět podporu ze strany domácího odboje, velitel Silver A tento požadavek odmítl. Letadla nad Plzní se znovu objevila v noci ze 4. na 5. května roku 1942. Ale rozsah škod nebyl o nic větší než týden předtím. Akce Canonberry byla předznamenáním konce všech blízkých podporovatelů parašutistů v Plzni, jak z výsadku Anthropoid, tak i Silver A a Outdistance. Důvodem byl Karel Čurda,
který se akce zúčastnil. Parašutisté, kteří pobývali v Plzni od 16. dubna celkem 9 dnů, neustále svá místa pobytu měnili. Střídali se v bytech rodiny Václava Krále, Vojtěcha Kučery, Jana Bejbla a Alojzy Hrdličkové. Do tohoto kolotoče konspiračních opatření nasedl i Karel Čurda, když 23. dubna dorazil s Vlastimilem Moravcem do Plzně. Seznámil se tak s nejbližšími podporovateli parašutistů v Plzni, které po svém přihlášení na gestapu plně rozkryl. V noci ze 27. na 28. dubna 1942 byla u osady požáry vysazena skupina Bajvouk s velitelem rotmistrem Františkem Pospíšilem, rotným Jiřím Čoupkem a desátníkem aspirantem Liborem Zapletelem. Bajoskoup ve složení rotný Bohuslav Kouba, četař aspirant Josef Bublík a četař Jan Hrubý a pod operačním jménem Stýl vyskočil z letounu svobodník aspirant Oldřich Dvořák. Jeho úkolem bylo předat domácímu odboji krystaly do vysílacích stanic a sloužit jako záloha skupině Silver A. Po ukrytí operačního materiálu Oldřich Dvořák nejdříve postupoval společně s členy výsadku Bajvouk do Kladna. Odtud zamířil do Lázní Bělohrad na Alfredem Bartošem vybudovanou agenturní přepážku na adrese knihtiskaře Jana Vojtíška. Po prokázání se domluveným heslem byl poslán k manželům Krupkovým do Pardubic, kde se sešel s Alfredem Bartošem. Pro vysílačku, zakopanou na dopadové ploše na požárech, se chtěl vypravit až po tomto setkání, aby byl zajištěný její bezpečný převoz a jasné umístění. Bohužel již 30. dubna při vláčení pole u osady požáry byla vysílací souprava objevena a nález nahlášen na četnické stanici a poté na kladenském gestapu. Místo nálezu bylo již odpoledne střeženo protektorátními četníky. Z toho důvodu došlo v noci 30. dubna k přestřelce, po níž na místě zůstal mrtvý Arnošt Mikš z výsadku Zink, těžce zraněný strážmistr Václav Komínek a smrtelně zraněný strážmistr František Ometák. Bez vysílačky byl radista Oldřich Dvořák pro Alfreda Bartoše nepotřebný. Ten jej proto předal do péče odbojové organizace Úvod. Zde Dvořák začal pomáhat radiotelegrafistovi Františku Peltánovi. Oba byli v polovině května roku 1942 poslání do Plzně, kde se o ně postarala odbojová skupina Vašek Čeněk. Václav Král společně se svými spolupracovníky obstaral Oldřichu Dvořákovi protektorátní doklady na základě nově vystaveného křestního listu na jméno Miroslav Novotný. Po vypuknutí razií, po atentátu na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha, Oldřicha Dvořáka na žádost Václava Ruseho a Vítězslava Dvořáka, Jan Bejbla a Václav Král, uklidili do cely plzeňské policie. V období od 4. do 8. června byl Dvořák dokonce takzvaně hospitalizován ve Strakonicích u doktora Karla Hradeckého. 16. června 1942 se na řídící služebně gestapo v Praze přihlásil rotný Karel Čurda. Jeho hlavním motivem bylo ochránit vlastní matku a sestru před popravou a zastavit vraždění nevinných lidí. Úředníkům gestapa uvedli jména útočníků na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Místo úkrytu parašutistů však neznal. Po pokusu o sebevraždu a po konfrontaci s parašutistou Williamem Gerickem se Čurda zhroutil a začal vypovídat. Postupně prozradil všechny podporovatele, kteří mu v době jeho ilegální činnosti pomohli. Zatknuty byly postupně rodina Svatošova, Moravcova a Baucova, u nichž se Čurda ukrýval v Praze. K prvním zatčením došlo v den, kdy se Čurda přihlásil. Avšak účel, které toto zatčení mělo splnit, tedy vyzrazení místa úkrytu parašutistů, se nenaplnil. Gestapo parašutisty nevypátralo a proto nutili Čurdu k dalším výpovědím. Karel Čurda, chycen do pasti vlastního strachu a udání, musel vypovídat dál. 17. června byla brzy ráno zatčena rodina knihtiskaře Vojtíška v Lázní Bělohrad. Jejímž prostřednictvím se Čurda dostal do Pardubic ke Krupkovým. Ani Krupkovým se zatčení pardubickým gestapem nevyhnulo. Zatčeni byli v polici nad Metují, o hodinu později než Vojtíškovi. Čurda se dále přiznal k tomu, že jednou z jeho činností bylo i napomáhání při bombardování plzeňské Škodovky. 17. června tak zaměstnanci plzeňského gestapa zatkli postupně rodinu Václava Krále, Vojtěcha Kučery, Alojzy Hrdličkové a nechyběli ani manželé Jan a Antonie Bejblovi. Tím se osud manželů naplnil.
Pozatčení byli ještě týžden převezeni do Prahy a podrobeni výslechům na řídící úřadovně gestapa v Bredovské ulici. Až po jejich absolutní vytěžení gestapem byli, pravděpodobně v září roku 1942, převezeni do vazební věznice pražského gestapa v Terezíně. Zde čekali na verdikt staného soudu. Ten je oba v nepřítomnosti 29. září 1942 odsoudil k trestu smrti. Rozsudek byl vykonán 24. října 1942 výstřelem malorážní pistolí do týla jako u všech 262 obětí popravených tohoto dne. Antonie Bejblová byla zavražděna v 8 hodin 44 minut. Jako osmá ze skupiny žen. Její manžel čekal na výstřel z malorážní pistole do 16 hodin 54 minut. Po něm bylo ještě zavražděno dalších 10 mužů. Osudy Jana Bejbla a jeho ženy Antonie nevybočují ze statečného počínání všech odbojářů, kteří byli aktivně zapojeni do podpory parašutistů z operačního období let 1941 až 1942. Jan Bejbl jistě věděl mnohem víc informací, než na gestapu vypověděl. Jedinou informací, kterou dle dochovaných archivních materiálů snad vyzradil gestapu, je fakt, že Janu Kubišovi a Josefu Gabčíkovi poskytl adresu na Václava Rutu. Na druhé straně je možné, že mohl tuto informaci jen potvrdit poté, co ji uvedl již někdo z dříve zatčených ve dnech 16. až 17. června. Co je však nutné říci a co Jan Bejbl, stejně jako Václav Král, nevyzradili, byla spolupráce s parašutistou Oldřichem Dvořákem z výsadku Stýl a s dalšími členy odbojové organizace Vašek Čeněk, kteří do léčky gestapa padli až počátkem července roku 1942.